17. dubna 1945 byl nad Tišnovem sestřelen Liberátor B-24. Pětního aktu u pomníku posádky tohoto amerického zásobovacího letounu se zúčastnilo na 30 osob. Věnec k pamětní desce, kterou nechal v Tišnově odhalit v roce 1997 bývalý člen partizánského oddílu Jaroslav Skoupí, položili v sobotu 12. září členové historického vojenského klubu. Úvodního slova se při vzpomínkové akci k ukončení druhé světové války i sestřelení amerického bombardéru ujal Vlastimil Hela, předseda spolku Letecká bitva Bílé Karpaty. Dovolte mi, abych vás přivítal na vzpomínkové akci, která se koná v souvislosti se sestřelením amerického bombardéru, který dopadl nedaleko. Připomněl hodnoty, jako jsou demokracie a svoboda, pro které ve druhé světové válce umírali kromě vojáků také odbojáři a civilisté. Osobní vzpomínku z hledání místa dopadu letounu přidal tišnovský místostarosta Karel Souček. Tady tahle akce pro mě začala v roce 1996, kdy mě oslovil Karel Krejčí, tišnovský patriot a historik, abych mu pomohl najít místo dopadu letadla. Pro mě to byl tehdy zajímavý početní a měřický úkol. Tehdy jsem zjistil zajímavou skutečnost, že při výkopových pracech, které bagrista Baláš dělal na vyznačeném místě, kde se teda našly ty poslední zbytky toho letadla, se v hloubce asi metr a půl objevila spodní voda a na které se objevily mastné skvrny a všichni jsme cítili ještě letecké palivo. To znamená, že 50 let i po vyhoření skoro celého letounu to zůstalo v půdě. Pietě přihlížel mimo jiné pamětník události Zdeněk Fiala. Bylo mě 11 roků, jsme s kamarádem hnali k tomu, ještě se z toho kouřilo, byli tam hledy zásobníků, ty motory, to bylo píchnuté v zemi dost hluboko a my jsme brali jako nějaké nádoby a chytali jsme z toho letadla vytékající olej. A pak tam přišli němečtí jako důstojníci, prohlíželi to taky a byly to asi dost veliké hodnosti, protože se dívali na ty zásobníky a to všechno a pak odjeli autem pryč. Jako. Ale ti Němce u toho pamatuju, když tam byli. Jako. Osobně se ovšem s posádkou stroje Flying Rumor nesetkal. Ale vím, jako, když nám říkali, že kde se schovávali, to je takový lesík tady nedaleko, a to je za vodou, za řekou Svratkou a tam byla vykopaná zemňanka a to když stál u té zemňanky a neviděl, že tam je, tak to vůbec bylo tak nenápadný, že třeba aby nekouřili, to, jako když něco si vařili, tak ta komín byl vyvedený na dešťovou vodu jako rýnu a na střechu té chaty, že to kouřila ta chata a ne v té zemi, aby to nikdo nebylo to. Říkali nám jako skauti staří, že oni i na záchod chodili až do řeky, jako aby neznečišťovali okolí, aby nikdo nepřišel, se tam někdo skrývá. A potom po určité době, nevím jak dlouho to trvalo, odvezli je dál jako tady na Vysočinu do Níhova, tam vájence se schovávali. To je jako prokazatelné, že tam jako byli ti pánové. No. Onu záchranu 8 amerických letců popsal Josef Jindřich, který působil v partizánské skupině generála Luži na Tišnovsku. Část sepsaných otcových pamětí představila zájemcům jeho dcera Růžena Šudáková. Viděl to letadlo, jak letí, nějak, že se to mělo otočit, jo, a pak to letělo a tady u té květnice, tam byly pole všude, to vypadalo úplně jinak. Tak tam, že to vybuchlo, to viděl tu zář taky, no. A druhý den šli je sbírat. Tak pak jich teda sebrali, bylo jich 5 celkem. V tom letadle jich bylo 7, ale ty dva byly v jiné skupině, protože těch partizánských skupin tady bylo víc. No. Tak různě se o ně starali, sami ani se nenajedli, že jim dávali jídlo. Jo, že, ale u mě tady nebyli dlouho, byli tady vlastně, myslím, asi 14 dnů. V areálu hasičské zbrojnice byl též k vidění dobový tábor americké armády za druhé světové války. Nechyběla ukázka původní výzbroje, výstroje i drobností jako ešusy a cigarety. Jsou tady zajímavá ty auta, hlavně třeba to nákladní auto, to je dokonce válečné, jak tady ty dva jeepy, hlavně ten, v kterým sedíme, vlastně jsou válečné z roku 1944, takže jsou to autentická vozidla, která prošla bojištěmi druhé světové války a vlastně ze Spojených států se dostala vlastně až do Československa.
Součástí akce byla výstava mapující právě noční misi Liberátoru nad územím okupovaného Československa. Jeho činnost souvisela s podporou ilegální činnosti odbojového hnutí Rady 3. Vše doplnila výstava o letecké bitvě nad Bílými Karpaty. Samotný letoun startoval ze severní Itálie 16. dubna 45 roku a jeho úkolem bylo zde zhodit materiál pro místní partizánské jednotky a místní odboj, což se mu ovšem nepodařilo. Vlastně byl sestřelen nedaleko odtud. Po celé sobotní odpoledne si příchozí mohli dále prohlédnout současný vozový park, včetně vybavení a výstroje profesionálních i dobrovolných hasičů v Tišnově. Mezi zásahovými automobily stále legendární a stále akceschopná Tatra 148 nebo novější kolegyně Tatra 815 či automobilová plošina se záchranou výškou 37 metrů. A své místo má v hasičce i speciální železná konstrukce na sušení hasičských hadic.